Moula kreslí tvojí krásnou mámu po smrti. Já už je to Halloween, už zase budu krást cukroví, jo. Je, vy jste mě slyšeli? No tak to ne. Musíte mi dát odběr, like a koment. Ale hezkej, třeba co budu dělat další video. No a teď jdeme vystrašit Moulu. Ale kde je? Nevím, co přesně ještě budu dělat. Ale něco udělám. Lepšej se brndejce, je na zdarky dít, co ví tady. Přišli jste si podívat, jak zas budu sprejovat? Jo, to mi jde dobře. Zvýšej na ně. Však mě platíš. Tak jsem z ní jednou zapomněla, no. Možná víckrát. Až budu prezidentem, tak je zruším. A proto pro mě musíte hlasovat záložce komunita. Musíme předběhnout toho feťáka. No já jsem volala tu vepřovou rodinku. Hlavně ten tatínek, ten je k nakousnutí. Pak jsou tam nějaký dva ožeralci. A pak nějaký mluvící zvířata. Já zajistím, že budem první. To chceš jako podvádět, nebo co? Co kdybych nakreslil něco trendy, jako je třeba tvoje máma. To je trendy, že jo? Však jsme to dělali minule. Hňupe, jsi zapomněl, co? No, krasnu tvoji mámu po smrti. Kdo toho Moulu nechal vařit, sakra? Tak co jsi nachystal? Došla černo. Tak použijem bílou. Takže. Nejprve nakreslíme špekaté tělo. Jednu, druhou ruku, oči a družku jako kráva. Co tady dělám? Kde jsem se tu vzala? Chtěli jsme nakreslit něco děsivého. A co je děsivější než tvoje máma, co se vrátí ze záhrobí, aby ti řekla, co klíč pokoj? Nejděsivější jsou klauni. Hadí klauni. Hadí klauni? Kde? No přece v kanálech, to je jasné. No a psychopati, pomoc! A co teď? Tak nakreslíme něco novýho. Teď nakreslíme upíra Dexe. Začneme velkou koulí. Uděláme rudé oči, pičaté zuby a upír Dex je na světě. Ten se poved, co? Co když s tebou bude chtít mít sex? To se určitě zde, že jo? Jsi žádnej. To škrábe, jo můj krk. Teď vás vysaju Rex. Kidi, V českém znění hráli Arnold Bochánek, Andy Fabiš, Hlinka Pavlovská a Pavlínka Prdlá. Vyrobilo studio BTM Parody v roce 2023.